pódium našeho úžasného baritonistu Filipa Pančáka.
Závěrečná skladba letošního ročníku festivalu Klášterecké hudební prameny zazní koncertantní symfonie pro housle, violu a orchestr od Karla Stamice. Dostaneme se do doby předmozartovské, počátek 18. století, do doby, kdy vznikala hudba, která má takovou čistou linku, která se dokáže velmi příjemně prolínat, ale vždycky se to dokáže krásně usledovat. Byli to autoři, kteří uměli psát melodie, ta doba barokní a klasicistní, nebo hraně klasicistní tomu úplně nahrávala, no, ale tohle není rozhodně skladba, která by se na pódiích zase hrnovala až tak často, a o to je bezvadné a cennější, že si ji můžete dneska poslechnout a my si můžeme zahrát tady v prostorách našeho krásného zámku na nádvoří, kde teda opravdu na to je ta akustika naprosto správná. Samozřejmě i tento skvost, protože je napsaný v 18. století, má tři části.
Thank you.
Vážení a milí přátelé, klášterecké hudební prameny, letošní ročník je opravdu za námi. Říká se mi to opravdu hodně dojatě, protože to země tak trošku souká, ta slova se země soukají, ale já musím říct, že tento týden jsme tady prožili opravdu nádherný dny, večery plné krásných koncertů, dny úžasných houslových nadějí, protože ty kurzy, které člověk tady každý rok vidí a zažívá, tak vidím ty mladí lidi, kteří mají vedle Facebooku, Twitteru, televizi, na televizi už ani ne, protože ty už koukají něco úplně jiného, tak taky čas a chtějí si udělat čas cvičit, chtějí hrát klasickou hudbu, pracovat na sobě, šířit to mezi sebou, vytvářejí bezvadný kamarádský vztahy, jejíž já jsem se, co by stařec, stal součástí tento týden. A musím říct, že to byly dny, které byly nabité kulturou, hudbou a to vše ve městě, které se jmenuje Klášterec nad Ohří. Když jsem viděl posluchače z různých koutů, z různých národností, ras a všechno přišlo sem za hudbou, za klasikou a radovalo se z hudby, kterou nám napsali naši předci, nebo třeba i z hudby moderní, kterou jsme tady slyšeli konec konců i včera. Já jsem moc rád, že k tomu došlo a jsem rád, že Klášterec nad Ohří se v severních Čechách stal místem, kde je kultuře psáno a jsem moc rád, že spolupracujeme a že jsme my v tom navázaném vztahu a budeme v tom, věřím, pokračovat dál. Já děkuji panu starostovi, děkuji za to, že je tady pana sponsora, děkuji panu starostovi. Já bych vám chtěl také poděkovat a poděkovat za to, že tady takový festival můžeme dělat a já doufám, že pro vás to je alespoň něco, co vás trošku naplňuje. Tak určitě dobrý večer, dámy a pánové. 13. ročník Kláštereckých hudebních pramenů je skutečně u konce. Mně dovolte také poděkovat ale i organizátorům v čele s inženýrem Petrem Hübnerem. Děkuju moc. A samozřejmě za umělecký přínos, který k nám do Klášterce pravidelně přiváží kdo jiný než ředitel, umělecký ředitel tohoto festivalu, pan Jaroslav Svěcený. Díky vám všem a určitě příští rok při 14. ročníku. Na viděnou. No a abychom nekončili slovy, já ještě musím říct teda, že protože se tady na zámku celé dne, takže já všechno lidi znám, nebo většinu z těch lidí znám, a tak Peťovi Hübnerovi opravdu volám třikrát hurá, protože to je opravdu člověk, s kterým jsme tady od rána do večera v kontaktu. Mirkovi Neklíčkovi děkuji strašně moc. Já ho teď tady nevidím, tamhle. Já mám na dálku dvě dioptrie, Roslavé, omlouvám se, to je, tak už jsem zaostřil a už vím přesně kam, takže už je to dobrý. Samozřejmě všem dámám, co tady se o nás starali, opravdu jsem moc rád, že tady máme lidi okolo sebe, který, helejte, a už nás přišli navštívit, už se s náma loučí i ty naši ptáčkové, který tady vždycky, který nikdy nesklamou, který sem přijdou, to je dobrá známka, že jsou tady, protože to je vidět, že je tady i zdravo. Tak, já jsem moc rád, že jsme tady a abychom se rozloučili hudbou, protože si myslím, že mluvené slovo, to je vždycky hezké, ale hudba je hudba, tak si vám ještě dovolíme připomenout kousek tohoto krásného stanice, ať jste odkudkoliv, jestli jste z Klášterce, tak vám přejeme potom s touhletou muzikou krásný příchod a návrat domů. Vy, co jste z větší dálky, pojedete autem, tak samozřejmě, protože to už tady znám, tak pozor na srnky, strašně se rozmnožily. Divočáci taky, to vás upozorňuji, už jsem se tady zažil tenhle týden, tak krásný, klidný návrat domů a těším se, že se minimálně za rok
jako kozina, prostě sejdeme, uvidíme a budeme se setkávat při hezkých věcech, při krásných věcech a vám přeju, ať si to třeba dneska užijete a vy teď už určitě tušíte, co řeknu, protože já si myslím, že dneska si ty zprávy fakt nepouštějte. Je to škoda, zůstaňte si tu, nechte si tu atmosféru, která je tady z tohohle nádherného zámku v sobě. Pusťte si to ráno, to bude všední den, dosti zase naštvete a bude to pohoda, jo. Takže dneska je to krása, dneska je to záběr každé z těch hudebních pramenů a trošku stanice. Opatrujte se, milí a zlatí.